Dobrý večer. Takže my jsme určitě velice rádi, že se nám dneska podařila zlomit ta špatná série, kterou jsme teď měli. I když ty utkání, co jsme předtím prohráli, když jsme nebyli herně horší nebo horším týmem, přesto jsme nebodovali a dneska jsme přijeli na Kladno. A jak znova říkám, jsme za to velice rádi. V té první třetině jsme hráli, si myslím, velice dobře. Druhá třetina, bohužel ten náš nástup do druhé třetiny, tam byl špatný, tam nás Kladno přehrálo, proměnilo tam dvě přesilové hry, dostalo se do vedení. Zaplať pánbůh, nám se v krátký čas tam potom časový úsek podařilo srovnat na 3-3, no ta třetí třetina už byla druhá gól, tak vyhrál nakonec ten gól dalo Kladno 4 minuty před koncem, ale my oceňujeme ten morál, že vlastně ti kluci bojovali do posledních minut, podařilo se nám srovnat a v prodloužení jsme dali gól, znovu opakuju, jsme za to velice rádi. Má to řeknu zase obráce, jako na první třetina, nejenom, že jsme dostali gól v 15. vteřině, ale celkově byla nebruslivá z naší strany. Kdyby to bylo 2-3-0, tak bychom nemohli nic říct. Ve druhé jsme hráli mnohem líp aktivněji, vyhrávali jsme souboje. Myslím, že jsme přibruslili Brno v naší útoční třetině. A během pár vteřin jsme dostali dva góly a ten zápas se změnil. Dostali to momentum na svoji stranu a zbytek třetiny hráli v naší třetině. A ta třetí byla taková vyrovnaná, na tím už to vypadalo, kdo dá gól, vyhrál. My jsme udělali icing, možná trošku zbytečný icing, kdy se dostali do třetiny, z toho rezultoval faul a 6-5 a gól. Myslím, že jsme byli aktivnější než Brno 3-3, tam chtěli jsme ten bod hodně, uhráli jsme tam tyčku, nějakou šanci, no a bohužel se to podařilo.